rekordní počet 70 závodníků v 8 kategoriích se postavil na start 4. ročníku běhu za Jedovnickým kaprem v sobotu 11. listopadu. Ve 13 hodin se nejprve na trať vydali žáci a žákyně. V obou kategoriích prvenství získali závodníci z klubu Moravská Slavie Brno, Olejníček a Martincová. O hodinu později vyrazili na trať muži, ženy a veteráni. Délka tratě pro ženy měřila 5 km, muži a veteráni museli zdolat dvojnásobný počet kilometrů. Odměnou byl i tentokrát živý kapr od firmy K+K. Závod byl zároveň předposledním podnikem okresní ligy vytrvalců, která vyvrcholí 28. prosince na tradičním hraběnčině běhání v Petrovicích. Jedovničtí pionýři připravili pro příznivce skupiny Netopír, ale i své přátele, večer s touto stále populárnější skupinou. Dobrá zábava nechyběla. Všichni se mohou těšit na příští večer, který na sebe nedá dlouho čekat. Netopíři totiž mají své další vystoupení 26. prosince, tedy na Štěpána, v Rudickém Dělňáku. Je neděle 17:30 ráno. I náš kameraman si musel v den pracovního klidu přivstat. Důvod? Chceme vám ukázat Hošánky a Chobůtky, dvě mužstva HC Olšovec přímo na ledě. Každou neděli jede autobus, který hráče dopraví na zimní stadion v Blansku. Vzhledem k časné hodině je každý divák vzácností. Prvním divákem tohoto zápasu byl kromě našeho kameramana pan Chatrný, nemocný brankář Hošánků. Později přišlo i pár dalších. Ze vstřelené branky se Chobůtci radovali 11krát, Hošánci jen 3krát. Zápas se potom hodnotí v Jedovnicích a tekutiny si doplňují při společné snídani v Olšovci. U Kotvrdovické brány v roce 1954 havarovalo vojenské letadlo. Některé zbytky byly v zemi tak hluboko, že se podařilo vytáhnout je až letos. Mnozí z přihlížejících si na neštěstí pamatují jako šestiletí. V Kotvrdovicích ještě zůstaneme. Našeho kameramana zaujal nový vysílač sítě Oscar.
Vánoční koncert Bivojánky se koná v úterý 26. prosince. Pěvecký sbor Píseň a dětský sbor základní umělecké školy připravuje novoroční koncert 7. ledna 2001. Oba koncerty se konají v Jedovnickém kostele. Čtvrtý ročník mis základní školy Jedovnice připravili organizátoři v kinosále kulturního domu ve čtvrtek 23. listopadu. Obě moderátorky slavnostního odpoledne se svého úkolu zhostily na výbornou. 40 sponzorů přispělo na ceny pro soutěžící dívky. Do poroty zasedli jak učitelé, tak i někteří ze sponzorů. V první disciplíně se soutěžící představili a od moderátorek dostali zvídavé otázky. Ve volné disciplíně soutěžící dívky tancovali, hráli a zpívali při kytaře, recitovali básně, nechyběla humorná scénka či reklamní rozjímání. Úspěch měla i Esmeralda, ukázka z muzikálu Drákula. Loňská vítězka soutěže mí základní školy nemohla na soutěži chybět. Lucie Zřídka Veselá prozradila publikum, kam se chystá po 9. třídě a své pocity z titulu mis. Do 4. soutěže bylo zapojeno také publikum z hlediště kinosálu. Soutěžící dívky měly za úkol získat od diváků co nejvíce věcí. Hlediště bylo v jednom silném mraji. Někteří pánové svěřili budoucím miskám i svoje kalhoty. Přestávku vyplnila skupina Levé ruce, která získává stále větší počet svých příznivců. V 5. soutěžní disciplíně představili soutěžící dívky modely z letošního deštivého léta. Posuďte sami, jak se jim jednotlivé modely povedly. Nechyběla soutěž s porotou. Dívky měly za úkol poznat vylosovaného porotce. Ředitel základní školy Pavel Nezval předal stacionáři Betana výtěžek ze vstupného. Výtěžek činil 4,5 tisíce korun. Titul Miss Sympatie získala Edita Kocmanová. Druhou vícemis se stala Jana Dvořáková. Titul první vícemis získala Michaela Šubrtová. Celkovou mis základní školy pro školní rok 2000-2001 se stává Edita Kocmanová. Počátkem prosince byla dokončena oprava chodníku a silnice v Záměští. Takzvaná promenádní cesta k rybníku dostala novou tvář. Zúčastnili s těmito pracemi.
kamerou jsme navštívili také předvánoční trhy na náměstí Svobody. Předvánočním trhům schází jediné, a to sníh, který by dotvořil vánoční atmosféru. Nezapomeňte i vy přispět do pokladničky pod vánočním stromem. V Brně ještě zůstaneme. Našeho kameramana zaujalo, že i na konci 20. století v době super a hypermarketů si jdou lidé nakoupit na zelený ring, že by osobní kontakt s prodávajícím byl nad akční slevu v hypermarketu. Sousední rodici pokračují práce na stavbě kaple svaté Barbory. Příspěvek přinesl František Souhar, jedovnický kameraman obecní televize. Druhým rokem se slavnostně rozsvítil vánoční strom na náměstí v Jedovnicích. Připravili ho jedovničtí podnikatelé a živnostníci. Vystoupili děti ze školního sboru základní umělecké školy a jedovnická Olšověnka. Bye.
Všechny, kteří se půjdou po štědrovečerní pohádce projít, věřme, že zasněženou krajinou, zve Olšověnka na koledy z balkónu radnice. Na poslední fotbalový zápas tohoto století zve sportovní klub Jedovnice. V neděli 31. prosince v 10 hodin začíná silvestrovská kopaná. Třicet minut po silvestrovské půlnoci startuje od obecního úřadu novoroční běh. Místní organizace KDU-ČSL a spolek Bivoj si vás dovolují pozvat na lidový ples, který bude v Jedovnicích prvním plesem v novém tisíciletí. Ve čtvrtek 30. listopadu po velké přestávce a bouřlivém loučení vyrazilo 32 žáků a 12 pedagogů základní školy do německého Ažhajmu. Cesta rychle uběhla a asi v 7:30 večer jsme dorazili na místo. Zde jsme byli přivítáni paní zástupkyní ředitele místní školy a po občerstvení rozdělení do rodin. Program našich dětí se měl odehrávat ve vstupní hale, kterou školník během chvilky přeměnil v koncertní síň. Jak se ukázalo, německé děti nás chtěli přivítat písničkou a poté, co náš pan ředitel předal dar naší školy, zaspívali dokonce v češtině Kočka leze dírou. Žáci jedovnické školy předvedli pásmo písniček, tanečku a scének, na závěr přizvali i německé děti. Po večeři jsme program zopakovali v kulturním domě v Dornachu. Myslím, že všichni byli velmi spokojení, ale bohužel v neděli ráno nám nezbylo, než se rozloučit a doufat, že se podobný zájezd ještě někdy zopakuje. Díky patří především paní učitelce Štěpánkové, která měla se zařizováním spoustu práce a také vedení školy, že tuto akci umožnilo a podpořilo. Krychle o objemu 1 decimetr krychlový si žáci zhotovili jako pomůcku pro matematiku a přírodovědu. Jedním z nejkrásnějších období v roce je advent. Tato předvánoční doba začíná čtvrtou nedělí před Vánocemi a končí odpoledne 24. prosince. Vzpomínky na Vánoce zůstávají v paměti všech velmi silně po celý život. Vychutnejme si rodinnou pohodu a sounáležitost, vzpomínejme, radujme se společně z radosti jiných. Přejeme všem krásné Vánoce. Hi.
štědrý večere, ty tajemný svátku, což je komu dobrého, přinese si na památku. V letošním roce podruhé se nabízela možnost výhodně nakoupit a zároveň dobře prodat na vánočním knižním jarmarku v Kulturním domě. Zájem o knihy, ale i o další zboží, jak dokládají záběry, byl velký. Redakce informací a pionýrská skupina Jedovnice se těší na setkání s vámi na dalších podobných akcích. Oblíbenému vedoucímu včelařského kroužku na základní škole inženýru Sotolářovi při jeho kulatých 70. přišli mu blahopřát zástupci včelařské organizace, předseda Dvořák a jednatel Němec. Elán ať mu neutuchá, ve stovce ať ještě juchá. Nic si z toho nedělejte, života dál užívejte. Přejeme vám dlouhé žití, ať vám k tomu slunce svítí. Všechno nejlepší a hlavně zdraví, plné korve medu a ještě něco navíc vám, milí příteli, přejí jedovničtí včelaři. A přemýšleli jsme, čím bychom vás přivítali, čím bychom vás překvapili. Jako každoročně navštívili členové komise pro občanské záležitosti dlouhodobě nemocné paní Jelinkovou, Šenkýřovou, Ševčíkovou, pana Suchého v domově důchodců v Černé Hoře a předali jim vánoční pozornost. Thank you.
dovolte mi, abych vám jménem obecního úřadu a Sboru pro občanské záležitosti u nás v Jirovnicích poblahopřála k tomu vašemu kulatému jubileu, kdy se dožíváte v plné svěžesti 80 roků a přeji vám především hodně toho zdraví, pohody, klidu, no a do té stovky vám to vydrží aspoň tak, jak to je teď. My jako redakce si navíc přejeme, abychom vám přinášeli zprávy pouze dobré a pozitivní. Náš videožurnál zakončíme na výstavě Betlému v kulturním domě v Hodoníně, kde byl umístěn i náš Betlém. Ty je všechny v hodě vdáváš samo.